Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Většina lidí si myslí, že králové byli bůhví jak bohatí, ale oni byli často zadluženi až po uši. Dlužíš nám žolt, králi. Dlužíš řezníkům na stavbě Vladislavského sálu, králi. Dlužíš na úzky a ruhlíky, králi. Dlužíš. Dlužíš. Zaplať. Zaplať. Zdeď, zdeď. Ještě, že mám tu Kutnou horu. Každou chvíli by měla dorazit dodávka nových pražských grošů. V Kutné hoře se těžilo stříbro už od dob Václava II. Podle jeho nařízení všechno stříbro patřilo králi. Ale král byl většinou daleko a ne každý groš si k němu našel cestu. Víc kopejte! Rychleji kopejte! Král potřebuje víc stříbra, bandolína! A si vám zase snížím platy! Tak to si kopejte sami! My jdeme do stávky! Jdeme do stávky! Do stávky! Havíři pracovali v podmínkách i na středověk velmi těžkých. Není divu, že se vzbouřili. No ale my se jistě nakonec dohodneme po dobrém. Prostí havíři naivně uvěřili zárukám bezpečnosti a poslali své vůdce jednat. Copak v Kutné hoře došlo stříbro? Králi, zprávy z Kutné hory. Havíři se vzbouřili, chtěli zavalit doly a zapálit město. 10 vůdců bylo popraveno, ale ostatní opět nastoupili spořádaně do práce. No, hlavně, že se zase plní plán. Teprve po čase se král dozvěděl pravdu. Neprávem popravené havíře údajně plně rehabilitoval, čímž jim sice nepomohl, ale založili tím hezkou českou tradici.